Well, so shall we introduce each other, boys? My name is Michael. I came from Pennsylvania. Чувак, я на не понимаю, как я здесь оказал и о чем. Сейчас возьмешь ошер американский придурок. Yeah, that's a nice name, brother. Vaše zdrojově. I těper já se srážet s medvědí. Počkat. Takže tady máme Američana a Ruse. Jak tak koukám, tady mi něco nesedí, hoši. Tady mi to nějak neštimuje. Yeah, what a good name. Yeah, anyway, what's the weather like? A little bit cold, right? Jo, trošku to tu studí. Začátek studené války, pak je to právě tento den. And where are we going? Huh? Big Russian boy. Ej ty jobaný idiot, já nepoнимаю, po čem ty govoríš. Můj salamot čeraz český. Alright. Ty vole, já vůbec nechápu, proč se tu spolu bavíme. No co čumíš? Ty jsi mě sem poslal. Co já tady mám s nima dělat? No já je nebudu smiřovat. Tohle celý film mít nebudu. Moc se omlouvám za tenhle accident. Moc nechápu, jak jsem se mohl propašovat. Bombu. No nic, tak jdeme. Deset minut pryč, už tady dávno měl být, se pozdě, sakra. No to je dost. Co dost? 8 jsem jich koupil. Sudy počet se dává, no. Co to mele? Proč si kupoval kytky? No říkali jste, ať něco koupím? Tak jsem koupil kytky. Kytky a chlapovi, jo. Mně by třeba kytka udělala radost. Ty a tvoje konzervativní názory. Jak konzervativní? Ulice, business, cannabis shows, turné, řidiči, hotely, flows, Chardonnay, Havana, Urquell, Cork, backstage, Neumann, Superman, Sport, jdeme bejš, boom bap, uptown, rap game, máme fame, Praha. Jdete pozdě. Každou minutou můžou být napřed. Už po telefonu jsem vám vysvětloval, že to musíme brát vážně. V Praze je jedna z největších fanouškovských základen. A já nehodlám odjet z Prahy s prázdnou. Omlouváme se, schánili jsme... On ještě schánil kytku. Tak pojďme k věci. Jak jsou na tom? Obávám se, že toho vědí hodně. Jsou dobře připraveni. Čau, zdraví vás Real Fans. Nespíme, nejíme, všechen náš čas soustředíme jen na jedno. Potkat naše oblíbené idoly. V našem repertoáru jsou například tito: Michelle Obama, Napoleon, Helena Vondráčková. Čerstvou rybkou, kterou jsme ulovili, je Raego. No tak zrovna hon na Réga byl poměrně snadný. On je docela vstřícný, co se týče potkávání se s fanouškama a je takový specifický tím, že dělá třeba i soutěže na Instagramu a pak ty dárky předává osobně, takže na ty soutěže samozřejmě máme svoje lidi, takže Régo nebyl vůbec těžký oříšek. Co jsme to tehdy vyhráli? No... Pouka znám, Jo. To jsme takhle jednou byli v Olomouci. A když jsme šli večer těma uličkama, tak slyšíme lidi, jak volají: Benga, pozor Benga. No ale tak jsme se za nima hned vydali, že jo? Protože Radek Banga, toho máme v hledáčku už hodně dlouho. naše náplň dne. Pleteme náramky, Stanujeme. hledáme hotely celebrit Tiskneme podpisové kartičky. a kupujeme merch. Vlastně, dalo by se říct, jsme jedna taková velká rodina. Naše facebooková skupina existuje od roku 2016 a... Ne, počkej. I vy, kdy to bylo? Jo. 2016 jsme vlastně stanovali před tou O2 arenou měsíc. Jo, tak 2015.
Ikonické! No, ale stejně nejradši vzpomínáme na to, jak jsme potkali toho... Jak on se jmenoval? David... ne Bílý. Billy? Ne, jako ta barva. Ten, co dělá ty přenádherný motýl na Tomáji. Jo, David Gránský! Bobby. No tak pánové, to mě zajímá, co budeme teď dělat. Když jsem byl v Praze naposled, byla mnohem menší. Za kým jsem to tady byl? To byla jistá... Jak ona se jmenovala? Libuše. Jo, nějaká slavná Libuše to byla. Ale to už je dávno. Tehdy bylo lepší potkat se s takovou celebritou. A teď? Tak něco vymyslete. Je přece nebudu honit sám. Mně napadlo, já tady mám takový papíry, tak si můžem pročíst, kam se to eventuálně může... Přečti ty scénáře. Tady se píše, že fanoušci chodí ráno běhat na stadion. Tak bychom si to s nima mohli rozdat. Třeba ve štafetě. Umíš běhat? Umíte běhat? To by šlo. To by šlo? Album CD, všichni se snaží, ale boss vede. Čekuje Hugo Talks album CD Boss Family, kvalita VV Bitch, Svatozář, hity, studia, Risto. Ňupí krásný, nejlepší, nádherný. Mí hosti, díky rodině, domov, Josefov. Jestli se ptáš co nebo kdo, tak jsem to ty. Smíchov, ulice, koruny, hasl, dluhy. Rodice, business, cannabis, shows, turné. Takže dnes jde o hodně. Kdo vyhraje dnešní závod, bere vše. Rozumíte? Rozumíte? O nic nejde, budeme běhat normálně jako každý jiný den. Tohle je naše místečko, oni tady nemají co dělat. Ukážeme jim, jak se tady běhá. Počet je omezený, takže jsem musel vybrat ty nejschopnější a nejrychlejší. Bohužel jsem nemohla vybrat všechny, tak jsem vybírala podle toho, kdo z vás minule neběžel, aby se na vás dneska dostala řada. Běhat se bude 3 na 3! Když se něco posere, zatáť se ve křoví mám svý lidi. Takže se vystřídáte. Ale snad to nebude nutný. Jsme tým. Doufám, že nejste ve stresu. Stres sem nepatří. Každý ví, co je v něm, i já to vím. A taky vím, že to dokážeme. No. Hej lidi. Opovažte se to prohrát. Dneska si jdem jen pro vítězství. Pamatujte si, že pomáháme jeden jednomu nebo druhému. A já věřím, že spolu to dokážeme. Teď jde o všechno. Pojďme si to společně užít. Máte nějaký dotazy, Zlatíčka? Ne, já jsem jenom chtěla říct, že jsem na vás strašně pyšnej. A že ať už to dopadne jakkoliv, mám vás rád a jsem na vás pyšnej. Nějaký dotazy? Žádný dotazy. No, já mám takový problém. Mě bolí lejtko už 2 dny a to i při chůzi. Tak nevím, jestli to dám při běhu. Žádný výmluvy. Dneska zaběhneš svůj osobní rekord, ať chceš nebo ne. 3. Fair play! 1, 2, 3, smrt! Hashtag selfie při startu, hashtag selfie s mafiánem, hashtag kdo vyhraje. Hele, kdy budeš mít ruce? No, tak asi takhle nějak, nebo možná spíš takhle. Dobře. Dělej, zaběr, drž hubu, dělej, drž hubu, dělej. Utíkej. Dobrý, utíkej, paráda. Vyhráli jsme? Potom tady mám, že můžeme teoreticky odstranit.
Jako zabít? A není to už moc? Vždyť jsme chtěli, aby se na to mohli koukat i malí děti, ne? To je fakt. To tam nedáme. No a poslední tady je, že jistý OG fan user 34523 má doma užitečné informace. A počkat, myslím si, že je to dokonce i správce té jejich skupiny. To by se nám hodilo. Náramně. Tak stačilo. Tohle je tvoje konečná. Pojďme na to, ať to mám za sebou. On neměl nabito. Pro příště, she, her. Chceme čas, polohu, souřadnice. A peníze na tramvaj. No tak chcem kila. Minulé útrata 200, nevím za co byla. A ještě plagát. Ten nedá. Ne, vemte si cokoliv, ale plagát nedám. Hej, vy jste něco slyšeli? Tak hele, přidáš 5 náramků a merch Emmy Smetany z minulýho roku, nebo skončíš jak Rohony v AZ kvízu. Emma Smetana ho tam pěkně rozšlehla. Ale má to tu hezký, dobrá lokalita. Jo, i docela světlý. Jako. Jo, jsem já i pár cestou. Kolik tak asi platí, to musí sám palík. To jo. No to V centru? přesně. V dnešní době? No jejda. No, ještě, že jsme si sundali ty boty, to by nebylo pěkný na tom bílém koberci. Ten bílý koberec. Aha, opratři. Byli u mě. Asi v pohodě. Nestalo se ti nic. Vzali něco zlatí? Ne, nic vážného, jen přidali se do facebookové skupiny. Tak jsem tady. To, že nemáš rád krev, neznamená, že budeš chodit do práce pozdě. Už je po všem. Ten nám už překážet nebude. Počkej, jakože... Lidi, a nesplnili jsme tak tu druhou variantu? Tím, jak jsme ho zabili. A my jsme ho zabili. Nebyl mrtvej, ne? Prosím vás, tak snad když jsem vyhrál, tak je tuhej, ne? Jak ti jde hledání? Trochu oprus, co? Trmácet se celý den po Praze a furt nic. Jen tak mezi náma, jakou aplikaci používáš? Já dlouho používala takovou od Microsoftu, ale pak tam byl nějaký výpadek a mám v hajzlu celý telefon. Tyjo, to mě mrzí. Já už od dětství používám Celebrity Go a nemůžu si stěžovat. Ale teď mi to moc nefunguje. Ukazuje mi to, že má být v dosahu 5 metrů. Tak asi špatný signál? Asi jo. Hele, ale jak ta celebrita vlastně vypadá? Protože... Jakže se ta hvězda jmenuje? No, je to totiž dost tajná akce, takže se to jméno moc nevyslovuje. Ale fotku snad máte. No tak ji ukaž.
ať víme, koho máme hledat. Jo, jasný, mám ji v peněžence. Vy to nevidíte? Docela podoba. Tak to bylo lehčí, než jsem čekal. Tak paráda. A ještě stíhám letadlo v 5. No super. Havana, Urquell, Cork, Backstage, Neumann, Superman, Sport. Jdeme vejš, boom bap, uptown, rap game. Máme fame, Praha, Ostrava, Čechy, Morava. Fast food, nikotin, neuro, alkohol, tempo, knockout, smažky, metadon, Karlák, Hlavák, Nusle, Václavák, Špinák, čorky, drogy. To je Praha, non-stop, hustle, minimum pohybů, respect game, maximum real shit, smečka, graffiti, sešity, throw up 5 minuty, hodiny, životy, dicks, chicks, lyrics, comics, seriál, generál, pastor, kardinál, otec, korec, vec, veterán, Orion, koule, smek, TD, 518, Big Boss, svý první LP, Hugo Tox, yo, Raz. Minimum, maximum, minimum je maximum. Chlupy se ježej, když začnu rapovat. Kápě, náměstí vrah, káp, řve smrad.